Jaroslav Šilhavý, trenér reprezentace a zároveň jedna z tváří Měsíce náborů. Pane trenére, jak je důležité začít sportovat nebo začít s fotbalem a jak byste třeba děti nalákal k tomu fotbalu? Tak úplně jednoduše, protože jelikož fotbal je světový fenomén, myslím si, že na celém světě prostě není sport, který je víc než fotbal. Proto ho dělám vlastně celý život a proto můžu o něm takhle mluvit. A přál bych si, aby bylo spoustu dětí, kteří by mě třeba napodobili, a nejenom mě, ale spoustu dalších. Teď třeba pod mým vedením reprezentace kluci, který tady na ní nastupují, tak taky začínali takhle jako malí, měli z toho určitě radost a že to dotáhli takhle daleko, tak to určitě jsou rádi a zrovna vás třeba, který se teď v téhle době nelehký přihlásíte, vyzkoušíte nebo to se oprášíte teď ty těžké dny a vrátíte se k tomu fotbalu, tak bude jenom dobře a čím víc vás bude, tak tím líp pro fotbal. Co byste třeba poradil rodičům nebo trenérům, když jejich děti nebo svěřenci začínají s tím tréninkem úplně v těch začátcích, třeba na tom prvním tréninku? Tak samozřejmě určitě, aby si rozmysleli, kam půjdou to vyzkoušet, určitě ty malinký, někde blízko svého bydliště, tam vůbec zjistit, jestli ty kluci nebo i holky mají k tomu přístup správný a baví je to. A samozřejmě ty lidi kolem v tom klubu taky jsou strašně důležitý v tomhle věku, kdy ty děti začínají. Takže určitě tyhle ty věci by měly i třeba zkonzultovat někým zkušenějším a dovést tam ty děti a za to nic nedají, když si to vyzkoušejí a třeba je to nebude bavit, tak prostě tam příště nepřijdou, ale věřím tomu, že opak je pravdou. Je nejdůležitější ta radost ze hry? Jednoznačně ten entuziasmus a když prostě já sám mám vnoučka, který hraje taky fotbal, takže když tam jdu na ty jeho zápasy nebo tréninky a vidím je tam s jakým nadšením a se předhánějí a radují se pak z gólu, tak to je prostě krásná povídovaná. Zmínil jste vnoučka, vzpomenete si ale na vaše osobní začátky, jestli vás někdo nutil na tréninky, nebo jste chodil s radostí a těšil jste se? No tak jako teď se mi to promítá taky kolikrát před očima, kdy už můj otec vlastně mě trénoval, byl jako první trenér na vesnici, tak jsem ho budil vždycky v 7 hodin, aby jsme to nezmeškali, ten fotbal v 10, takže určitě mě nikdo nenutil a navíc ještě jsem měl staršího bráku, který hrál taky fotbal přede mnou, takže to k tomu patřilo a v době mého mládí jako víceméně ty sporty byly fotbal a v zimě hokej, takže to vždycky prostě těšil jsem se na to, nějak přirozeně nikdo mě žádný případě nenutil a naopak prostě jsme to vyhledávali i prostě ze školy, sami jsme si to domlouvali, zápasy a takže teď je to trošku jiný, složitější sport, je více, ale o to víc si vážíme potom ty děti, které přijdou a vyzkouší si to minimálně, aby zjistili, o čem je ten fotbal. Pandemie oslabuje, je tady tedy akce Měsíc náborů. Proč je důležité, aby zrovna teď právě, když potom po té dlouhé době nějakého nesportování se konečně ty děti do toho zapojili a přišli se teda podívat na trénink místního klubu? Tak jednoznačně myslím si, že teď všichni si to užili dost, distanční výuka a podobně, počítače, sezení na gauči, a takže teď by měli vyjít ven a prostě hejbat se, hlavně se hejbat, i když by to třeba nebyl fotbal, ale hejbat se a když tam potom to bude ten míč a ta radost ze hry a z kamarádů a kamarádek a z těch gólů, takže myslím si, že čím dřív jako to bude, tak tím líp.